tomto díle si ukážeme pár outfitů se základních kousků. Například trenčkot, který se dá skvěle kombinovat jak už s džínama, tak i se šatama. Více si o něm řekneme v dalších částech. Další základní kousek je kožená bunda. Kožená bunda se dá také velice skvěle nosit s riflema nebo se šatama. Další ikonický kousek je bunda barber. Jak má přesně vypadat, se dovíme v dalších videích, ale tady ji můžeme vidět. Jak s riflema, tak i v kombinaci se šaty. Poslední outfit budeme kombinovat s blazerem. Víte, jak vypadá blazer? To se taky dozvíte v dalších videích. Tady ho můžeme vidět v kombinacích. Klasicky s bílým tričkem a džíny. A nebo v klasické kombinaci zase s květinkovými šaty, které jsme měli předtím. Další věc, o které se budeme bavit, je formování postavy. Jeden ze stylů formování postavy je zvýraznění pasu. Tady vidíte, že oblečení, kde není zvýrazněný pas, je velice neforemné. Stačí zvýraznit trochu pas jakýmkoliv páskem a hned to vypadá líp.